naprosto reprezentoval školu. Škoda, že končí někdy až nebezpečně vnímavý při hodinách. Lukáš Vybíral. To má vyfotit asi. Teď už na trojce. Míša, Káťa a Petr. Jsme tady? Pustím. Tak, teď jsem se trošku zamyslel. Takže Míša Habětínková. Mám tady krásnou poznámku. Míša bude mít děsnou radost, když ji uvedete v angličtině. Teď se znovu řeče. Míšu doplní Káťa Říhová. No a na závěr knihomol skoro, kdykoliv, kdekoliv, prostě stále čte Petr Dědek. Předposlední trojice, kterou tady ošerpujeme za třídu A4, bude Verča, Kristýna a Martin. A začneme Verčou Vávrovou. Možná byste to do Verči neřekli, ale je to velká fanda motorek. Verču doplní Kristýna Kohoutková. Mimo jiné také velice úspěšná reprezentantka školy na Gastru 2014. No a na závěr si dáme Martina Tlustého, který nemá rád odborné předměty a hlavně laborky. No a nyní je před námi poslední dvojice, která tady zakončí toto šerpování, alespoň první část za třídu A4. Lucka a Karel. Velice stylová hudba, řekl bych. Začne Lucka Lebedová. A doplní ji Karel Částka. Neomylný, v něm nikdy není problém. Ve škole zhraje jak víno a neustále se vylepšuje. Kolik jsem musel zaplatit, aby se to řeklo. Tak, a jenom příjemnou povinností. Paní učitelko, tak skutečně ta velká stříbrná krabice z té šaty je pro vás! Přátelé, velký potlesk pro naší Martinku, jo? Tak paní učitelko, slyšela jste to sama? Pro naší Martinku také dárek. Pochopitelně se jedná o třídní učitelku paní magistru Serníkovou Martinu. Šerpa a krabice. Ježiši, pojď! Rozbalit, rozbalit, já to chci vidět hned. Rozbalit, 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 čís rozbalit, rozbalit. Takže nějaký magla. Tak to rozbal to pančíka, jsem hrozně zvědavý.
Hrozně se. Co pak tam asi bude? Mikrovlnka? Ne. Televize? Ne. Co to je? Taky to řekni. Není to jídlo? Židle! No, není to židle. Doufám, že to není nic prostýho. Nedali si to nějaký zvíře, ne? To bylo dost smutný. Přátelé, můžete si píchnout? Tak přátelé, dříve ještě, než se s námi podaří slavnostně rozbalit, chtěl bych zmínit sponzory, protože sponzorů je tady celá řada. Společnost Klok, Eures, Stromat, Black Aldrin, Rotmak, Styl, Grund, Goldfein, Tatra, Ecometal, Crocodile, cože? Už? Odpadky, hezké. Hodně odpadků, hezké. No, nevím, jestli tím tu maturitu vylepšíte. Žije to ještě? Tady je ticho jak v hrobě. Ne. Fakt jste to udělali. Vsadím se, že v té krabičce bude ještě jedna krabička. Pak tam bude nějaký voucher přehlej na 4krát. Je to taky voucher. Je to. A na co to je? Relax pro gurmány a milovníky vína na Jižní Moravě pro 2 osoby. Pro 2 osoby. Tak, přátelé, tam ještě něco je? Ne, dobrý, jsem vstalý, že tam fakt bude to morče. Tak, dámy a pánové, ještě jednou poprosím vás všechny o potlesk pro naprosto úžasnou třídu A4. Musíme jim držet palce i u maturity. Zároveň teď bych požádal, aby nám ten program trošku odsýpal. Jděte si zamíst svoje peníze. A koberec budeme pravděpodobně také znova. A přípitek, správně. Ale co dřív? Přípitek? Nebo zametání? Přípitek. Jasně, že přípitek, no. Tak já mezi tím dokončím sponzory, kterým vděčíme za ceny do naší soutěže o slosovatelné ceny. Amilon, Iveco,